co tady ty vole. Přesně v křižovatce. Co měla, kdyby jsme jeli špatně my? Provozovat, ale bože, aby jsme si to nepletli. Jedeme dál, teď se vám to povedlo. Demi Glass. Demi Moore a Demi Glass, to byla nějaká herečka, která se mi taky vážila. Zkus to, Maru, to dáš, že to znáš, to slovo, ten výraz. Demi, takže to bude nějaká, to bude něco s demičem, třeba se šampaňským, a glass je sklo, takže to bude sklenička na šampaňské. No, já to máme závěr. To je to složitý, jako. Ty krám. Podlehněte auta s výhodou až 50 000 korun. Takže jen přijedu do AutoSa a vyměním svoje staré auto za lepší. Přesně tak. Kdo na to jde od lesa, vymění auto u SA. Právě vychází nový magazín E15. Jak přežít v online světě spolu s... Cestu s námi. Sport Centrum Koloseum. Teďka napojit se doprava. Plzeňské karty. Plzeňskou kartu si dám na mobilu. Komit. Mobilu.
Systém mě i sám upozorní na končící platnost kuponu. Jak říkám, prostě klídek. Dobíjejte na e-shop plzeňská karta. Proč jako prostě on, my jsme to do něj narvali, ale jestli. Nebo za měsíc? Prostě vždy. A proč? Aby se každý mohl vyšetřit. Posadím ještě další celý ten proces. Ty vole! Chtěl přejít, já jsem se vůbec nehledal. Ne, on si nevšiml tý tramvaje.